Přečte si hlášení obecního úřadu. Oznamujeme občanům, že sběrný dvůr v Bedihošti bude otevřen v sobotu 25. března od 17. do 18. hodin, a to pouze pro bioodpad. Hlášení opakují. Oznamujeme občanům, že sběrný dvůr v Bedihošti bude otevřen v sobotu 25. března od 17. do 18. hodin, a to pouze pro bioodpad. Konec hlášení.